Ty krás. Ty... Ten mačíro. Je dobrý. Je dobrý. Ale já jdu tamhle. Já se toho nebojím. Klokani! Je! Ty kráso! Kamo. Koukejte. Je předežené, koukej. Mami, on ten člověk mě vždycky předežené. Koukej, koukej. Koukej. Koukej, koukej, dáme si závod, jo? Koukej. Co? Ne. Ty krás. Mami! Sežeru všechny mravence. Mami! Mravenečník je tam. Mravenečník? Tady. Lesy. Mravenečník. Mravenečník. Ne, e-build. To je jaký e-build. To je nějaký Emil. Počkej, co je? Zakryju si. Můžete mi říct, kdo je tohleto zvíře. Já to vím, ale hlavně kolik z vás to uhadne. To nechcete, aby vás tohleto hodilo. A vy už víte. Ty to byl ptáček! Pájo, koukej.